tak hodnocení utkání nehodnotí se mi moc dobře, no, protože jsme vedli o půli 2-0 a nakonec jsme prohráli, tak to byl 4-2. No. Měli jsme na začátku druhé půle taky šance, bohužel jsme je nedali a soupeř pak využil těch breaků a prostě prohra. A tak sám jste viděli, jak utkání se vyvíjelo. My každopádně v přípravě jsme hráče na to upozorňovali, že tempo udělalo pár výsledků a že se mu určitě nepřejou odezdaný. Naši hráči první poločas mysleli, že to přijde samo a viděl jste výsledek 0-2. Po nějakých korekturách o poločase, kdy se vystřídalo prakticky během prvního poločasu 4 lidi, to znamená druhý poločas jsme začali úplně v jiném rozestavení, otevřeli jsme to na 3 vzadu, kde jsme hráli 3 obránci a museli jsme posílit útočnou vozbu. Myslím si, že ta druhá půle, i když ne všechno se nám povedlo, protože i hosté měli další nějaké šance a pochopitelně, kdyby proměnili, tak asi to utkání svým způsobem už bylo rozhodnutý, no ale přece jenom taková ta vůle potom, myslím si, že i kondiční stránka přece jenom se převážila na naší stranu a vyjádřili jsme to i brankama. První půle se mi vůbec nelíbila, tam to bylo špatný, tam bez pohybu, bez nasazení se prostě žádný soupeř neporazí sám a na tempu bylo vidět jakoby nasazení i bojovnost, byla na nich vidět chuť, ale říkal jsem si, hlavně po přestávce jsem říkal, že není nic ztraceného a že do toho půjdeme, že my trénujeme 4-5 v týdnu, tak jsem si říkal, že by tempu mohli dojít cíly a musíme na nich vlítnout a to se potvrdilo a druhá půle si myslím, že byla o trošku lepší, ale můžeme být spokojení s 3 bodama, ale jakoby s výkonem si myslím, že ne. No. Toto utkání bylo o 6 bodů a jsme rádi, že jsme ho zvládli a pochopitelně, že jsou ještě další 3 kola a je potřeba se připravit na další utkání. Ještě není konec. Tak v týdnu mi bylo řečeno, že možná půjdu za Bčko pomoc, protože priorita byla teď tady ten zápas spíš Bčka. Sice jsme dneska hráli derby Ačko s Admirou, ale tam se sice hraje o body, ale tam bylo takový spíš o čest ten zápas a vedení vyhodnotilo, že důležitější zápas bude Bčka, protože jsme hrali s tempem a oba manšafty jsou docela namočení v tom boji o záchranu a potřebovali jsme tady vyhrát, tak mi bylo řečeno, že půjdu za Bčko. Tak jako jsem samozřejmě jsem to přijmul a žádný s tím problém nemám, chtěl jsem pomoct. Směrem k záchraně, já myslím, že jako samozřejmě nám pomohli, kdybychom asi vyhráli, ale nic se neděje, no. Příští týden hrajeme další zápas a potřebujeme ho vyhrát znova. Nejlepší je, když máte ten závěr už klidný, to znamená, máte dostatek bodů. Bohužel v našem případě tomu tak není a musíme zkrátka bojovat až do posledního kola, protože tam je pořád, jak vy sám říkáte, velký otazník. No tak my to hrajeme skoro každý rok takhle o udržení s mladým týmem, no, takže je to těžký, protože nás chodí kolikrát i na tréninky málo a musíme bojovat. My jsme potřebovali ty mladý hráče víceméně zapojovat nebo tak nějak, co se týče začleňovat do sestavy průběžně, kdy se daří, kdy to mužstvo se dá říct, že jede na vítězný vlně, ale bohužel teď jsme v takové situaci, že se prolíná, já nevím, dorost B mužstvo i A mužstvo s nedostatkem hráčů a tím pádem se i ty hráči prolínají v jednotlivých mužstvech a sám dobře víte, že když se pak nedaří, no tak i těm mladým hráčům tohle neprospěje. Nedokážou pak ze sebe dostat to pravý, co v nich opravdu je, protože jsou pod dost velkým tlakem. Ale každý chce ten přebor udržet, aby se hráli příští rok a uděláme maximum, uvidíme. My můžeme posilovat hráči sáčka pouze v omezeném množství, protože většina hráčů je na soupisce. Víte dobře, že ze soupisky můžou pouze 2 hráči jít hrát za B mužstvo.
a hráči, kteří nejsou na soupice, a většina z nich, kteří nejsou na soupice, tak nám v Ačku marodí. To znamená, že i tady je problém, že potom, když chci ušetřit v Ačku hráče, kteří nejsou na soupice, na úkor Bčka, no tak musím povolat dorostence, a to je takový ten koloběh, o kterém hovořím. Tak já už mám věk na to, jako abych odehrál dva zápasy, to 100% ne. Tak bylo prostě, jsme se domluvili vzadením, že půjdu za Bčko, no, tak dal jsem 3 góly, takže v celku spokojenost, ale říkám, jako jsem zklamaný, jak jsme k tomu přistoupili, a jakoby s tím mladý, jsou tady mladí kluci a na nich by mělo být vidět prostě, že by chtějí víc, musí chtít víc, jako jestli se chtějí prosadit nějakým mužským fotbale a hrát minimálně třetí ligu, tak prostě chce to přidat, no, prostě. Já si myslím, že tady to prostě tohleto tempo bylo vlažný, a já si myslím, že se to jakoby z mýho hlediska, mi se ten fotbal nelíbil, jako. Pochopitelně ztráta ve Přeboru, já si myslím, že by to byla velká škoda, protože přece jenom máme dorůstající dorostence, který teprve se zžívají s tím dospělým fotbalem, a že ten Přebor je taková soutěž, kde je přece jenom malinko ten průbířský kámen trošku k otesání.